o 12%. Rudé právo, kupte si noviny. Je to jedna chvíli. Ještě dovnitř, soudružka Marta se vás ujme. Každý chce mít tu svou krávu, ale to pak pro ní musíme taky chlív. Když se ale spojíme a postavíme kravám kravím, tak se budou mít dobře krávy i my všichni. Kde jste? Poprvé v pohraničí? Tady pracujeme pro nás, pro všechny. Připravena? Svinsky. Tady jste! Stoj! Jsem vzůru! Zastav se! Pronto! Stoj! Buržoázní, vole! Kurvy zasraný, vole! Zastav se!